staní, k sobě si ji tahni. A znova ty ruce. Obě ruce. Do mostu, zpět se tam, zkus otec, rukama si odpláč od těla, dolej něco, mimo. Zatavit číslo 4, vítězí, nová, je výborná. A to není to, co jste pomenoval, tak co máte to, co jste pomenoval, jestli důležit. A